Moje jméno je Lenka Richterová, jsem z Institutu cirkulární ekonomiky, který se snaží zavádět principy cirkulární ekonomiky do provozu s firem, ale i do fungování odpadového hospodářství města a obcí. Dnes jsme sem do Sedlce Prtice přijeli za účelem provedení fyzické analýzy směsného komunálního odpadu. Už je tady připravený odpad z dnešního ranního svozu. Je to tady vzorek směsného komunálního odpadu, který za chvilku budeme třídit. Budeme to třídit tak, jak by se měl ten odpad třídit doma. To znamená, vytřídíme z toho komodity, které se dají dále zpracovat a využít. Už na první pohled vidíme, že je tady hodně bioodpadů a další odpady jako kovy, plasty, papír. Takže uvidíme, co nám dnešní analýza přinese. Vzorek, který budou dneska pracovníci přebírat, pochází z 31 popelnic a byl svezen ve čtvrtek 6. května ráno z ulice Generála Svobody v Sedlci. Když se detailněji podíváme na odpad, který je jakýmsi vzorkem toho, co se sváží z našich popelnic, tak vidíme, že je tady velké množství plechovek, je tady velké množství plastů, samozřejmě je tady také bioodpad, jako shnilá jablka a podobně, které rozhodně do popelnic nepatří. Je tady také papír, no ale samozřejmě je tady také velké množství směsného odpadu. To teď bude pečlivě rozebráno na jednotlivé složky. Jedna popelně. Je ten náš vzorek něčím specifický, anebo to je zhruba takové, jak to... No, přijde mně, že se úplně moc jako netřídí teda. Je tady i, že tady koukám, tohle bude asi něco od auta, nějaký z plastu, ne, není, nebo od něčeho. Vypadá to. No, tak... Že si naši občané moc nelámou. Jako i nějaký stavební odpad tam je. Tak uvidíme, no, ale... Připomínáme, že ulice Generála Svobody se skládá především z rodinných domů, takže obsah popelnic
odpovídá také tomu, že lidé do popelnic hází popel, hází tam trávu a další bioodpad. Práce to není příliš půvabná, do toho nám ještě fouká vítr, takže nám rozfoukává jednotlivé odpady. Uvidíme, jak nakonec řízení dopadne. Takže toto je směsný odpad. Ne, to je bio. To je bio, jo? Popel, hlína. Aha. Tohle to nemělo v našich popelnicích co dělat. Elektro. Léky. Hodně dlouho neměli léky vůbec, víš? Vektory 1. No, tady máme ještě 1. Tak vektory plus 1 celá. A to vidíte tam na to? Můžu to tady říct? Ano. To je zásadní. Vidíš tam? 28, jo? 60. 28, 60 a tam má. Takže vidíme, že odpad, který, nebo ta hromada odpadu, který tu ráno byla, nebo krátce ráno byla, zmizela. Podařilo se nám z toho vytřídit spoustu odpadu. Na začátek takový to hrubý zhrnutí určitě tady bude hodně bioodpadů, ale bylo tady dost i toho směsného komunálního odpadu. Ale myslím si, že ten bioodpad bude určitě převažovat. Určitě tady bylo i hodně plastů, bylo tady dost kovů, trošku skla, toho bych řekla, že zase nebude tolik, a textilu tady nebylo zase tolik. Takže uvidíme, co nám přinesou ty výsledky, které samozřejmě obdrží zastupitelé a vedení města. Takže děkujeme vám za vaši práci a těšíme se na vaše výsledky, jo, a na vaše doporučení. Aha, tak jo.